To, že vám prezentujeme tenhle nůž v tuhle dobu, je skoro zázrak, protože to byla limitovaná edice 500 kusů, která se vyráběla zhruba před rokem, možná, že to je i díl už. A byla samozřejmě poměrně rychle vyprodaná, protože ten nůž je nádherný. Tenhle ten se nám podařilo nějakým téměř zázrakem koupit ve výprodeji. Je samozřejmě novej, neprodáváme ojetý nože. Ani žádný bazarovky, nic takového. Je to úplně novej nůž. Zřejmě byl někdy na prodejně nebo se zatoulal ve skladu našeho dodavatele. Spíš to vypadá na zatoulání ve skladu, protože krabička, všechno je naprosto neporušený, nepoužitý, neomšelý. Žádný osvity sluncem z vejlohy, nic takového. Takže nádherný, krásný nůž. Tohle ten killbook. Samozřejmě je pouze jeden kus. Další už nikdy nebudou. Jen tenhle jeden. A jsem rád, že bude nafilmovaný, že bude nafocený, protože je moc povedený kousek.